Václave, já jsem četl jeden z titulků, které se vázaly k tobě, a tam bylo řečeno, že jsi prorokem, který předvídá budoucnost. A já si myslím, že ono to tak úplně není, že v tvém případě to nejsou odhady. Ty tu budoucnost jsi schopen predikovat na základě konkrétních pozorování, jestli se nepletu. Takhle, budoucnost je podle definice Encyklopedie Britanniky něco, co nemůžeme znát. Můžeme znát trendy. Přirůstá lidí, přirůstá středně bohatých lidí, potřebují víc jídla. Čína dneska je soběstačná v jídle, v potravinách možná z 97 nebo 99%. Za 10 let nebude, tím spíš, kdyby přišly klimatické změny. Jo, takže tam je to jako evidentní, že v jednu chvíli prostě tady bude scházet jídlo, dejme tomu pro 100 nebo 200 milionů lidí, takže ceny potravin vlastně půjdou nahoru. To je, já nevím, jestli je to čtení budoucnosti nebo predikce, ale je to docela obyčejný jako lineární trend. Teďka někdy člověk používá ten varovný tón, jo? Ale někdo napsal o starozákonních prorocích, že oni prorokují proto, aby se věc nestala. To znamená, upozorňuješ na něco, jo? Když si jako nedáme pozor na to a to, tak s určitou pravděpodobností dojde k tomu a k tomu a ty nemáš zlomyslnou radost z toho, že k tomu něčemu šílenému prostě dojde, ale v tom, že nemáš pravdu. Se říká, že šamani, když předvídají budoucnost, tak projektují stav teď a tady, ať už myslí nějakého člověka nebo nějakého rozpoložení, že je projektují do budoucna. A tím pádem říkají, mé proroctví bude pravdivé jen tehdy, pokud se nic nezmění. A každý má v rukou změnu. Ale může být. Mě tohle to docela zajímalo, to znamená, já jsem si načet celou řadu šamanských proroctví. A je to na jedno brdo. Ubližujeme zemi, nenechá si to líbit, zhruba jako takhle. Konkrétního je tam velice prostě jako málo. To znamená, že mně by se líbila ta šamanská moudrost jako určitá zkratka, ale zdá se, že to takhle jednoduše nefunguje. Ty jsi strávil čas u Indiánů, potkáváš lidi na svých cestách po světě. Mě změnilo život, když mě v Amazonii Indiáni řekli, že s iniciačním rituálem dospělosti muž přejímá zodpovědnost za celý svět. Souhlasíš s tím, že bychom se takhle měli chovat? Pro mě jsou to zase moc jako velký slova. Jo? To znamená, já vím, že mám zodpovědnost jako za sebe, za rodinu, jsem-li v zaměstnání, za, jo, jako nějaká míra loajality, jo, pak je nějaká ta jako zodpovědnost jako za národ, že jo. Ono se říkalo rodina, rod, národ, jo. A vlastně já jsem byl jednou svědkem, to bylo hrozně hezký, jak filozof Pavel Kouba se snažil vysvětlit nějakému americkému filozofovi, mladý kluk, co je smysl života. Jo, on říká, no jo, ale ty máš jiný smysl života, když máš malý dítě a jiný smysl života, když jako dorůstáš, jo, a pak máš k svému zaměstnání, ke svému oboru, jo, takže ten smysl života on bral jako něco takového jako fluidního, neustále se vyvíjejícího, neustále ošaháváš, co vlastně máš udělat. Takže pro mě je to spíš tady ten typ toho vztahu. Jak potom tohle, to, co říkáš, si spojit s až jako překotnýma změnama, co se dějou teď. Znamená to, že aby ta naše kultura zůstala být životaschopná, tím nemyslím, že musí za každou cenu přežít, ale aby byla smysluplná, tak musí být schopná postupně měnit svoje cíle, svoje hodnoty podle toho, co se děje? My se zatím proměňujeme hrozně rychle. A netýká se to jenom nás. Já když čtu právě zprávy 1920 nebo dokonce 1870, všichni si stěžují na kvalt života. Jo, a je to doopravdy tím, že ta rychlost se zvýšila a ještě ta velká akcelerace se doopravdy týká ještě mnohem víc posledních 20 nebo prostě 30 let. To doroste nějaký meze a začne to upadat, nebo se to zhroutí, nebo to prostě skolabuje, nebo to tempo začne být nepřirozený. Ale to, co je důležitý, je, nezáleží na tom, kdo to řekl, protože já to nevylovím z paměti, je, že dynamické společnosti nebejvají nikdy šťastný. Jo? A to je proto, že furt někam jako pospíchají a nevidějí už ani to, co je za nima, jo? To, co udělali, ale vidějí to, co je prostě před nima, zbohatnutí pozice nebo prostě vlastně jako cokoliv jiného. Takže tohle je možná docela důležitý si uvědomit, že to kvaltování nám nemůže přinést štěstí.
Již Komenský pravil. No jo. Všeliké kvaltování, no. Toliko pro hovada dobré jo. Jest. A přitom to štěstí, to je de facto spokojenost se životem. Jo? To není prostě zase nějaký zářivý oblak, to takhle vlastně nemůže být. Někdo dokonce říkal, to je historický názor, že štěstí je nedostatek neštěstí. Jo? To znamená, je-li člověk relativně zdravý a relativně jevně okolo něj všechno v pořádku, není to žádná extáze, ale je to právě to štěstí. 1937, Thor Heyerdahl, expedice Fatuhiva, 80 let před námi a přesvědčen, jak svět je uspěchaný, přetechnizovaný, nepřirozený, začal hledat na mapě světa místo, kde by měl pocit, že ještě zůstala trochu uchována přirozená svoboda člověka. Našeli tehdy na tom ostrůvku Fatuhiva a jsme fakt 80 let zpátky. To znamená, ta myšlenka toho přetechnizovaného světa a toho překotného tempa není nová v současné chvíli. Vzniká ze železnicí pravděpodobně. Aha. Jo, že můžeš dopravovat věci na dlouhou vzdálenost. Jo. Potom to, co taky třeba v Americe, co bylo hrozně důležitý, nebyla jenom železnice, ale byly mrazírenský vozy. Že najednou můžeš z dalekého západu dovážet stejky, jo, nebo máslo, nebo tohleto. Jo, a můžeš to vozit vlastně na pobřeží. A tehdy začal být velký dovoz potravin z Ameriky do Británie, zase v kladících prostě zařízeních lodí a podobně. Takže těch faktorů je asi jako celá řada. Sibiř, bavím se s místními lidmi v oblasti Ojmiakonu, v oblasti pólu chladu, a oni říkají, tam ještě předešlu, oni když chtějí k doktorovi, tak jedou 24 hodin autem. Prostě je to daleko, je to obtížná cesta. A oni říkají, chtějí nám sem zavést železnici, nám se to nelíbí, my to nechcem. A to je možná ono vlastně, nějaká ta přirozená snaha zůstat v tempu, v jakém oni zatím ještě jsou. I když internet tam už je, děti chodí do školy, sluchátka, mobily, sledují YouTube a už to na ně došáhne, ta jako ta chobotnice toho dnešního světa. Chobotnice dnešního světa třeba dosáhne podle mýho názoru na Český Budějovice. Protože v okamžiku, kdy budou spojený dálnicí, tak najednou prostě to bude takový jako přírakouský městečko, že jo, ponechaný podle mýho názoru prostě, že volnýmu rozmachu. Jo, vždycky, když přivedeš nějakou civilizaci někam, nějaký proud, tak to vlastně může něco změnit. Teď mě ještě napadlo, já jsem použil to ten obrat chobotnice civilizace nebo chobotnice moderního světa, to je takové jako pejorativum. Vždyť ten současný svět nemusí být z podstaty špatný. To je taková jako móda na to nadávat a kritizovat to. A vždyť je tu spousta výdobytků, které nikdy v dějinách nebyly, obrovské sociální bezpečí, desítky let bez války. Vždyť neseme jako spoustu kladných vzkazů k současnosti a k budoucnosti. Hele, to je docela jako zajímavé, jak vnímáme ty slova, protože pod pojmem chobotnice si člověk představí běžnej usuzuju mafii. Ale já znám ty chobotnice jako posvátný zvířata na těch minojských nádobách. Je to jeden z nejvíc frekventovaných jako motivů. A doopravdy ta chobotnice je jedno z nejchytřejších mořských zvířat, vlastně jaký existuje. A zřejmě ty lidi to odpozorovali a byli si toho velice dobře vědomi. Jo, to znamená, pro mě chobotnice je něco hodně jako záhadného, jako všechno pod vodou. Jo. Teďka ono to musí pohybovat, že těma osmi jako ramenama, to vůbec není jako jednoduchý, že jo. Mně se pletou dvě ruce a dvě nohy teda, že jo. A to jsem jako na polovině chobotnice teda, jo. Mění strategie, mění barvy. Velmi, velmi jako zajímavý tvor. Takže takhle metaforicky, ty nejsi odpůrcem současné civilizace. No, to je jako kdyby se mě zeptal, jestli jsem odpůrce deště. Aha, dobře, nebo odpůrce dobře. Pozdního léta. Jo? Rozumím. Ty věci se prostě dějou. No. Ale připadá ti současná civilizace z podstaty už jako prožraná a nezdravá? Nebo že prostě, že sama vyžaduje nějakou radikální změnu? Hele, americký básník Robert Frost, který když si psal inaugurační řeč pro Kennedyho, se bavil jednou se svým studentem, nebo mu to psal, a říká, myslím si, že v každé době bylo zhruba stejně těžké dosáhnout Boha. Jo? To znamená, jakákoliv civilizace, kterou bychom žili, tak bychom ji vnímali asi až na ty zlatý desetiletí toho rozmachu, jo? Jakový, nějaký 90. let a naše jako optimistickou a úžasnou a rozvíjející se, ale v tom hlubším pohledu bychom prostě asi zjistili, že je prožraná a podivná a že má fůru nevýhod a Bůh ví, kam to vlastně jako povede.
Jo, to znamená, není možný vrátit se do 19. století prostě. Jo, i když, jo, to říkala Květa Fialová, kdo nežil v 19. století, tak nežil. Jo. Myslela tu sousedskou, prostě vlastně poklidnou Prahu. Jo. Ne, každá doba má prostě svý a jsme narozený do své doby, takže se pohybujeme v rámci své doby. Tak to je takové to, jak se říká, nemůžeme změnit minulost, nemůžeme změnit, co se stalo, ale v našich rukou je konec toho příběhu, ve kterém se pohybujeme my. To je zase, jsou to obecné slova, je to proklamativní věta, ale ta asi souvisí s tím chodem dnešní civilizace. Je to na nás, jak se budeme všichni chovat, čemu budeme věřit, co budeme rozvíjet, co budeme posilovat, taková ta civilizace bude. Já jsem hodně přemýšlel v poslední době nad psychologem Wilhelmem Reichem. To byl žák Sigmunda Freuda a v těch 50. letech už byl dost zvláštní, žil v Americe. Nicméně začátkem 30. let on dělal psychoanalýzu dělníka německýho teda a napsal knihu, která zase mě otevřela oči, jmenuje se to Masová psychologie fašismu a vydal ji, myslím, že ještě před druhou světovou válkou. A v té knize, když to řeknu hodně jako zjednodušeně, říká ano, bavil jsem se stolika a stolika jako frustrovanými vlastně Němci a pochopil jsem, že to není tak, že by prostě přišel Hitler a zavedl by národ prostě do nějakého velkého jako průšvihu, ale je to tak, že ta potřeba toho davu stvořila figuru, na kterou se nejlíp tehdy hodil Hitler. Jo, to znamená, že ten dav není obětí toho diktátora, jo, on ho vytváří a teprve v té druhé fázi se stává vlastně jako obětí. Takže ještě k těm dějinám, jo, jako Berdiaev napsal, že není šťastných revolucí, to si taky dobře pamatuju, ale on hodnotil někdy dějinné změny něco jako přírodní proces. Přesně jako ten déšť. Jo. A může to mít společného něco, čemu já dost dobře nerozumím, a to je ta hlubina sociální dynamika, někdy jsem říkal o egregory civilizací, jo? Povaha národa, nebo prostě takové ty věci, co jsou těžko uchopitelné. A co hloubš v nás? Jsou, ano, jsou to jako síly hluboko v nás. Starí Řekové by tomu velmi dobře rozuměli. Jo? To jsou síly osudu, nebo síly, jako jsou to bohové. Jo? A teďka ty bohové, jo, Iliada je toho plná, to nezvládají sami mezi sebou a svářejí se a vytváří koalice a tak dále. Jo. Takže to znamená, já ty dějiny hodně vnímám jako kolbiště těchto neviditelných sil, které nicméně vycházejí z našeho myšlení nebo hodně jako kolektivního myšlení. Dokonce beru i lidi, jo, na který by šlo si stěžovat, jaký jsou divný nebo tak, někdy jako hříčky v rukách těchto jako sil. Jo, teďka je to hodně nemoderní. Ale ještě když František Kupka kreslil takový ty kritický vlastně zžíravý satiry, tak je to tam častý. Nebo Mánes, jo, tam má takovýho fauna, jak vodí lidský figurky, nebo něco podobného. To je vlastně docela běžný jako názor. Jo, ale to nás nezbavuje z odpovědnosti, řekl bych, za dobrý myšlení a za dobrý konání, pokud to jako zvládneme. Teď se to snažím dát dohromady. Co když tím pádem snaha odvracet kolaps nějaké civilizace je vlastně protievoluční? Co když vývoj lidstva je právě spjat a je nám evolučně nadřazen, neovlivníme ho, je spjat s jednotlivými kolapsy? Odpověď je dvojí možná. První je to, že když se doopravdy vezmou mezopotámské města někdy v tom 3. tisíciletí před Kristem, tak oni kolabují v rozmezí 200 let. Jo, to znamená, když je mají dobrou vládu, tak je možný ten kolaps zastavit, zpomalit, a nebo ten kolaps není drastický, rychlej, jo, ale je to pomalá přestavba. Ano. Jo, já někdy mluvím, vlastně v té Americe jsem to viděl u těch starých indiánských kultur, tam mizí jedna kultura a zároveň vzniká další. To znamená, někdy se kultura rychle rozpustí a je tam vakuum, a pak vykrystalizuje jiná. A někdy ta kultura se rozpouští, ale už takhle vedle krystalizuje prostě nová. A jak já to sleduju dneska, ne nějak zase moc jako intenzivně, třeba u těch mladých lidí, tak já už vnímám, že tady paralelně krystalizuje ta nová kultura. A ta stará, jich jsem součástí, je
odsouzena k takovému jako postupnému, ne ani zániku, ale že větší část toho odejde. Jo? Jako odešel teologický svět baroka, jo? Nebo jako odešlo kus 19. století, jo? Nebo prostě, jo? No, ale kus toho se může vtělit do toho krystalu prostě nově vznikajícího paralelně vedle mě. Potom by ten nevraždící kolaps, ten nebouřlivý kolaps byl vlastně ozdravným procesem a vlastně projevem moudrosti by bylo smíření se s tím kolapsem hodnot, které v moderním světě už nemusí být efektivní, platné a fungující. Ano, stačí si přečíst zase tu Iliadu nebo Odysseu a paralelně vlastně k tomu vzniku jako něčeho nového je tam skoro vždycky ten prvek toho boje. Mm-hmm. Jo, to je takový téma, který já nemám moc rád, moc mu nerozumím. Jo, jak kdysi Otakar Foltín definoval střední třídu jako lidi, kteří nemají rádi zbraně, že jo, tak já to mám tak jako napůl, teda, že nevím, co a jak s tím, ale jsem si prakticky jistý, že ten prvek té destrukce musí být přítomný. Jo, a jenom otázka, aby ten prvek nebyl příliš intenzivní. Jsme schopni to ovlivnit? Určitě. O tom to jsi přesvědčen? Jo. Já bych to viděl tak, jako že třeba nejsme schopni zastavit déšť, ale můžeme mít deštník. Jo, lepší nebo horší, nebo prostě pláštěnku, nebo něco takového. Jo, to znamená, součástí té přípravy na budoucnost je i ta příprava na možnost krizových stavů. Existuje podle tebe hodnotový systém, který by byl společný všem kulturám? Pravděpodobně v základech ano. Jo, a ono je to ten, čemu říkáme hodnoty. Jo, to zase zní jako velice ušlechtile. Ale když si vezmeš beduínskou společnost, jo, která má být stabilní, tak a žiješ v poměrně malé skupině lidí, prostě ne ve městě, jo, tak je lepší být, jako mluvit pravdu. Jo. Je jako nemůžeš pořádně krást, protože prostě časem se na to přijde a rozhodí to tu společnost. Jo. Když se budeš ošklivě chovat k cizím ženským, oni ti to ty chlapové prostě dají sežrat. Jo. To znamená, většina těch takzvaných přikázání nejsou církevní přikázání, ale jsou praktické pravidla pro život v malé komunitě, která je odkázaná sama na sebe. To je výborný. Jak jsi začal mluvit, tak jsem si říkal, to je vlastně, já vznáším hlučné otázky a ty je velmi jako depolitizuješ, extrahuješ z nich praktický rozměr. A teď třeba právě, jak mluvíš, tak mě úplně naskakovaly ty zase souvislosti Velikonoční ostrov a místní systém pravidel žít jako na kánoji. Malý ostrov, malá skupina lidí, všichni se znají, musí tam nějak vydržet se zdroji, jaké tam jsou. Proto na kánoji musím vědět, proč se chovám, jak se chovám, musím vědět, jak se dělím o jídlo, musím vědět, proč kdo z nás dělá tuto část práce a tak dál. Maledivy, opět malinkaté ostrůvky, tam je naprosto neefektivní krást. Protože tam jsou po generace a jestliže pradědá někoho ukradl strom a strom na Maledivách je obrovské bohatství, tak celý ten rod to ví. Si to pamatuju všichni. Ano, ano. A systém, a do dneška fungující systém trestů je vyhnanství. Když někdo na ostrově udělá něco opravdu špatného, což tam vypadá třeba tak, že někoho opravdu zbije škaredě. Tam málo kdy dochází k hrdelním zločinům, zkrátka ty malé komunity to jen tak neumožňují. Tak oni toho člověka naloží, převezou ho na jiný ostrov a tam ho s jediným batohem vyloží na pláži a odjedou. A celá ta vesnice ví, ha, vysadili nám tady trestance. A trestanec ví, jestli já nezačnu spolupracovat, jestli já je nepřesvědčím, že jsem hoden důvěry, tak umřu. A vlastně najednou všechny přikázání se mění v základní pravidla, jak začít, ale hodně rychle fungovat, chci-li žít. Najednou to je fakt jako velmi jednoduché. Hele, to, co vytvořilo kus evropské kultury, je nedostatek prostoru ve městě. To je ta malá kánoe. Že od toho 16. století, od té renesance, počet lidí ve městech roste na dvojnásobek. Lidi nemají pořádně kde bydlet. A tak dělají řemeslníci na chodníku. No. Do dneška je to v Orientu docela jako běžný. A když děláš na chodníku, tak furt musí řešit ten vztah, co je tvoje, co je propůjčený a jak se chovat k těm ostatním. Jo, to znamená, zejména v tom 19. století
To není země, to je prostě popis z 19. století. Tohle byl doopravdy prostě problém, jak si zabrat kus veřejného prostoru pro sebe, ale zároveň těm dalším dovolit žít a využívat ho. To je možná to, co teďka ztrácíme. Mm-hmm. Já teda budu mít zase takovou jako proklamativní otázku. Hodně se mluví o tom, že si teda sami ničíme ten náš svět. Když jsme se bavili o šamanech, jsi říkal, že o tom hodně mluví ti šamani v těch svých proroctvích. Jestliže ano, co nás k tomu vede, to, že si ničíme svůj svět? Vždyť to je z podstaty nesmysl. Je to teda ta chtivost, jako je to to, že fakt jsme hnání tou touhou vydělat víc a jsme krátkozrací? Nebo to je něco, co tady zase vlastně evolučně vždycky bylo a je to určitý motor té snahy mít se lépe a podobně jako neexistuje zvíře, které je schopné začít šetřit se svými potravními řetězci, tak prostě člověk je na tom vlastně úplně stejně, jenom ten potravní řetězec už má sofistikovanější podobu zisku ve formě podnikání. Je fakt, že tohle dělají králíci a dělají to bobři, že jo, a našli a hmyz naprosto jako běžně. Já myslím, že od toho vznikla kultura, jo, aby nám umožnila reflektovat, ano, v přirozeném světě se děje tohleto a tak pojďme tomu dát nějaký prostě meze, nějaký omezení vlastně té svobody. A jeden ze základních pravidel života je mít stále větší a větší teritorium vlastně. Uh-huh. A při tom expanzi do toho jako nového teritoria, buď to s někým válčíš, nebo se dostaneš někam, kde jsou jiné podmínky a musíš se začít přizpůsobovat a vzniká vlastně něco jiného. To je prostě princip evoluce. Prostě jít dál a rozšířit to. Jo? A teďka, když seš finanční magnát a máš 1 miliardu, a nemáš tu kulturní, ten kulturní blok, který ti řekne ano, jako už je to jako zbytečný a naráží to zase prostě třeba na práva jiných lidí, tak máš neustále tu tendenci prostě expandovat vlastně dál a dál. Takže to já myslím, že to je jenom vlastně nerozvinutá kultura. Jestliže John Perkins, bývalý lovec ekonomik a poradce Světové obchodní banky, v dnešní době poradce amazonských indiánů a zakladatel nadace Pachamama, říká, že indiáni mají kulturu života, která se právě snaží neexpandovat a spíš recyklovat nebo využívat své potravní řetězce tak, aby stíhali přirozeně dorůstat, kdežto my, jako lidé západu, máme tu ekonomiku smrti, kde naše snaha je exploatovat zdroje, zpracovat je, proměnit je v zisk, ale tím je znehodnotit. Myslíš, souhlasíš s ním, anebo si spíš myslíš, že u těch indiánů to je dáno tím, že zkrátka nejsou tak rozvinutí, aby toho byli schopni? Že kdyby ty možnosti měli, že by také se začali prostě šířit? Možná dvě odpovědi. Jo, Navahové začátkem 20. století, ale ještě koncem 19. století, získali ovce. Statut jako navašského muže se odehrával od toho, kolik má ovcí. Takže těch ovcí nakonec měli tolik, že došlo, říká se tomu eroze, po roce 1890, kdy prostě řeky erodovaly až 10 metrů vlastně hluboko. To znamená, indiáni tohleto jako nezvládli. Ale v té Amazonii to zřejmě zvládají. Ale já myslím, že je to daný tím lokálním rámcem totiž. Jo, máš půdy, které jsou snadno vyčerpatelné, jo, zhruba každých 5-7 let vlastně to musíš jako obměňovat. Víš, že musíš žít s tím, co máš, jo, není toho jako mnoho, takže vytvoříš systém pravidel, aby to nedošlo k tomu prostě k tomu populačnímu kolapsu a potravinovému a tak dále. A to je jako zodpovědnost za malý svět. Ale v okamžiku, když žiješ v západní civilizaci a vyděláváš peníze, takže vlastně v bance to musíš mít uložený na nějakých akcích, jo, v cizině, nebo kupuješ prostě zboží zdaleka, tak ztrácíš, ono to popsalo mnoho lidí, vlastně tu jednoznačnou vazbu mezi tím, co už škodí a co ještě ne. Můžu osobní otázku jednu? My jsme se spolu bavili před rokem, před dvouma, kde jsi říkal, že vlastně máš pocit, že je právě mnohem víc potřeba praktických slov než těch velkých, proklamativních a že vlastně se začínáš i trochu stahovat ze svých jako veřejných vystoupení. Teď jsme u tebe na chalupě, kde je až jako poustevnický prostor a poustevnické podmínky v porovnání s tím, co už je tady v nedalekých městech k dispozici, mobilní signál, internet a tak dál, obchod, hospoda, co já vím, to všechno, co tady chybí. A znamená to, že toto je pro tebe i
to naplnění té kultury na, v rozměru jako jednoho člověka, najít svou autonomii spíš uvnitř sebe, než v tom rozšiřování toho teritoria, protože ty jsi naopak zúžil své teritorium. Jasně. No ne, protože člověk jako má, jako když je mladý, že jo, tak expanduje, nabírá témata, že jo, nabírá příběhy, ale v jednu chvíli těch příběhů je tolik, že už to nemůžeš uníst, tak je zase prostě klestíš, jo, a zase prostě jako upadáš, jo. Ne, upadáš, to je to možná taková trošku jako involuce, jo, nebo něco takového. Ale já si myslím, že to odpovídá tomu, co mají Indové v těch kulturách, jo, že od určitého věku se odchází do ústraní. A to ústraní může být částečný. Jo, to znamená chvíli, jako poustevník na částečný úvazek, jo, ne na 100%. Víš, proč se na to ptám? Co když toto je vlastně ten koloběh těch civilizací? Že ty civilizace se rozpínají, rostou a pak přirozeně přechází do ústraní, které nemusí být nešťastné, které může být naopak bohaté uvnitř. To víš, já spíš si kladu otázku, jestli to není vlastně únik, jo, z potíží toho velkého, hlučného a rychlého jako světa. A myslím si, že svý jsem si odpracoval, takže si můžu dovolit se tak jako stahovat. Teda. Co je v dnešní době jako ukázkou úspěchu? Zase nabízí, jasně, peníze, drahé auto, drahé hodinky, ale ono to tak nemusí být. Je to v dnešní době, ten úspěch je spojený s nějakým vlivem, s nějakou schopností působit na okolí. Pro starší a střední lidi je kritériem úspěchu právě ty peníze a takový to takzvaný pozlátko kolem. Pro ty mladí lidi je to většinou ohlas na sociálních sítích. To je to nastavené zrcadlo vlastně. A tady je ta změna té společnosti naprosto zásadní, jo, protože před 20 nebo 50 rokama, nebo možná leckde prostě i dneska v této době, úspěšný člověk je ten, kdo má jako velký auto. Jo, ale v té mladé komunitě tohleto už neplatí. Právě, ona, spousta mladých a úspěšných lidí v dnešní době je měřítkama generace 90. let vlastně chudá. A nepřipadají si tak přitom. No určitě nejsou. To je, jako, je to otázka, jestli žiješ prostě v materialistické společnosti, nebo jestli nastupuješ do společnosti dematerializované. Děje se to teďka? No určitě se to děje, protože že pro hodně mladých lidí byt znamená postela počítač. Přesně tak. Jo. Nepotřebují vlastnit byt vůbec. Jo. To je tohle. Jo. A spíš začínají být ceněný zkušenosti, cestování, ale taky třeba posezení v dobrý restauraci, ale prostě jako další věci. Jo, to znamená, ta společnost se doopravdy hodně vlastně posunula. Je možné, když teď vezmu aktuální dobu rouškovou, dobu koronavirovou, že vede k nějakému tomu usebrání a že třeba může pomoci dematerializovat i tu generaci těch dnešních padesátníků, která si svoje odpracovala v těch 90. letech, kdy se úspěch kotvil na to velké auto, velký barák, drahý hodinky. To víš, já tu virovou dobu vnímám doopravdy jako počátek, jako impuls k něčemu, že pro mě je to ten bod, kdy začíná prostě proměna světa, staršího v nějaké novější teda. Kolega Kuchař říká, že když se nezměníme teďka následkem teda toho koronaviru, takže přišel naprosto jako zbytečně teda. Mm-hmm. No a ten vývoj bude mít dál nějakou vlastní inteligenci. Já tu situaci ku podivu s tím koronavirem vnímám jako inteligentní. Zase takovým tím starým řeckým způsobem, jako kdyby tady byl prostě nějaký bůh, jo, démon, anděl, prostě nemoci. Ano, jo, ano. Který má určitý záměr a určitou inteligenci a chce něco říct vlastně. Jo, a my tak jako neochotně prostě, jinak to zase moc jako nejde, vlastně tomu nasloucháme nebo nenasloucháme. Ale jinak to dopadne tak, to je zkušenost prakticky po všech velkých morových epidemiích, že řadu lidí to zlepší a řadu lidí to zhorší. Jo, protože když si chceš užít světa, jo, ženy, víno, zpěv a tak dále, jo, a teďka vlastně od toho máš odstup a ještě navíc se bojíš, že umřeš, tak
když to skončí, tak se furt bojíš, že umřeš teda, tak se rychle ještě snažíš ještě něco stihnout. Ještě dvě ženský a tamhle ten žejdlík mi podejte. Ještě o něco víc, protože prostě předtím byl nějaký typ půstu. No. Jo, to znamená, představa, že koronavir nebo mor očistí společnost, je mylná. Jo, katalyzuje ty procesy. Urychlí je víc zjevnými. Ano. A výsledkem je jiným způsobem diferencovaný chování. Jo, konec konců základní příklad je takovej, že když začala epidemie, tak mnoho lidí šilo roušky zadarmo pro ostatní lidi. Jo, a žena byla v lékárně v jednom východočeském městě, nechci říct, který to bylo, a koupila dezinfekci za 130 korun, což byla směsice vody a lihu prostě, ano, v ceně nějakých 14 korun. Jo, to znamená, ve stejné chvíli prostě jsme byli svědky velmi jako altruistické činnosti a zároveň jako činnosti parazitický, která probíhala dokonce v lékárně, kde by to člověk nečekal. No, nepodléhat tomu nadšení, jak to jako léčí ten svět, ono to opravdu spíš katalyzuje to dění. Adaptace. Adaptace na dobu, adaptace na stav. Čeká nás nutnost adaptovat se? Myslíš, že ty změny, o kterých mluvíš, budou tak veliké? Svět nikdy nestojí. Jo? Svět je vždycky v pohybu. A svět po roce 1960 je nejvíc anomální svět celých lidských dějin. Jo, to znamená relativně demokratický, relativně jako v dostatku, jo, hodně lidí, nový vzdělání. To já nebudu líčit, to jako vylíčili vlastně jako jiní lidi. A já mám pocit, že teďka se vracíme do normálního světa. Jo, což je svět možná trošku jako každodenního zápasu, v oběžný prostě reálie jako života. Jo, to znamená, ta adaptace přichází prostě sama sebou. Mm-hmm. Jo, to, co s tím jediným můžeme dělat, je být jako připravené, jako vědět, že v určitý chvíli už nemůžeš udržovat a pokračovat silou to, co chceš, ale musí začít dělat něco jiného. Lze se dobrat, a pokud tak jak, prosím tě, praktická rada, odpovědi na otázku po vlastní identitě, přijít na to, kým jsme, jako jedinci. Máš na to radu? Já myslím, že to je jedna z věcí, o kterých přemýšlíš celý život. Nebo které se vinou tvou prací. Jo. Tohle je hodně složitá otázka a je to proces a nedá se na to přijít, kým seš, protože je to neustálý proces jako objevování se. Otakar Březina píše, že v každém člověku jsou skryty celé dějiny. Jo, on to třeba bere tak, že když 12-letý kluk mává prostě nějakým dřevěným mečíkem, takže se prostě třeba dostává do feudalismu nebo do rytířského období nebo do něčeho takového. Pro mě to poznání, kým jsem, znamená poznání, že mám prostě úzký vazby k přírodě, ale taky k historii a k pravěkým kulturám a taky prostě k lidem okolo, uprostřed kterých žiju. Tady hledání identity není o tom, že dojdu ke konečnému názoru, ale že jsem schopen být v nějakém kontaktu sám se sebou, autentickém kontaktu sám se sebou. To jsou takový jako složitý v řeči, ale jestli to jde takhle nějak... Hele, ideálem je to japonský. Během 7 nádechů dokázat vyřešit to, co chceš. Jo, to znamená žít tak blízko, ne že já bych to dokázal, jo, to znamená žít tak blízko středu své osobnosti, který navíc musí být integrovaný, musí být propojený, jo, může být vnitřně hrozně složitý, ale integrovaný vlastně, takže velmi rychle víš, co chceš. Měl bys praktickou radu někomu říct, hele, zkuste toto dělat, abyste si pomohli. Máš něco, nebo to je hod, každý musí sám? Ale já myslím, že to vlastně přináší život, jo. A navíc vlastně jako dobrý si uvědomit, že člověk si nejvíc uvědomí, kým je, v okamžiku většinou té největší nouze totiž. Jo? Takže to jako tady jako rada žádná jako dobrá není. To není proces nějaký jako veselý, jo, osvobozující možná je, jo, ale to je často prostě proces vykoupený. Děkuju. Díky moc. Děkuju. Rádo se stalo.